Mezi náma pana starostu Chrášťan, paní místostarostkou. Vítám tady pana zástupce, pana hrdičku, jeho kolegu, pana Šafáře a ostatní všechny občany Držíče, teda tady jsou hlavně hasičky naše, kteří mi dělají velkou radost ve všem a jsou to moje největší pomocnice, který si hrozně vážím. Takže já bych poprosil právě jednu velitelku hasičů, aby se mnou šla se střihnout pásku na podezření příště. Ať to slouží, až se nejakomu zeptane, aby to bylo prostě v pořádku. A zároveň samozřejmě máme trakiádu, máme tady to, máme tu šampáň. Aby to bylo absolutně, co bylo stalo a jsem rád, že se přišli. Já nejsem žádný lepší velký, tak jako, krátka. Takže poprosím tady ve paní vedoucí hasičů, pana starostu Chrášťan, aby šel odevzít paní starostkou šampáňu. Kterým směrem to má jít? Slouží to teda? Abych ještě jako řekl, že to není jenom jako pro Dražíč, ale je to i pro Chrášťany, pro děti Chrášťanský, pro školu, aby si tam mohli taky přijít zahrát a takové, aby to bylo využitý. Když to stalo tolika peněz, tak ať je to teda využitý. Je třeba, aby jsme si to teda hlídali, aby jsme to nezničili, ale jinak ať to slouží pro všechny lidi. Takže my s paní kolegyní to přestřihneme. Já vás povím, jo? Ne. Takže pozor, teď. Je uležený jiště. Tady to pole jen takhle. Nebudu si to docela šapět. Takže první takhle. Dáma. Pan starosta. Já mám dlouho cestu před sebou. Paní místo starostko, pojďte. Takže tady je pan Hrdička. Jde na fotbal, ne? Nejedu ještě, jedu pryč. Bohužel, ani na fotbal ne. Kolega. Já jsem ředitel. Vyběháte. Takže. Pan místo starosta. Pan místo starosta. Tak, pro děti by to... Ještě obejdu hasičky. Já jdu do jistoty, že jo? Ne. Už to máš jak skládačku. Organizaci toho, tady toho turnaje má na starosti Honzík Závěr. A už to, ať to prčí. Pojďte sem dovnitř, jako. Pojďte sem, jako. Pojď.